Jakou váhu má jeden lidský život? Někdy se to dá říct přesně. 70 kilogramů. 70 kilogramů lidského masa a kostí to dostali příbuzní lidí, které v Gaze zabila izraelská bomba během ranní modlitby. 70 kilogramů anonymních ostatků v igelitovém pytli. To proto, že jednotlivá těla byla znetvořena tak, že je nešlo od sebe oddělit. Za 6letého Aliho Ahmada dostal jeho otec 18 kilogramů ostatků v igelitce. Nevím, jestli tohle je můj syn. Nevím, co to držím v té tašce. Řekli mi, tohle je tvůj syn, víc nevím. Nevidím nic, co by ho v té tašce jen trochu připomínalo. Nejméně 100 Palestinců bylo 10. srpna 2024 brzy ráno zabito izraelskou bombou v provizorním útulku ve škole Al-Tabín ve čtvrti Adaraš ve východní části Gaza City. Jejich těla byla roztrhána na kusy během ranní modlitby. Mnoho z nich byli příslušníci jedné rodiny. Ta modlitba se jmenuje Fajr a dala této události jméno. Fajr masakr. I ti, kteří při něm zemřeli, měli jména. Byli to lidé, ne čísla, a bylo jich mnoho.